chtěl si mít svůj domov. Tohleto téma jsem se rozhodl natočit, protože jste reagovali hodně na moje videa, co se týče bydlení, cen nemovitostí a vůbec celkový situace. Jste chlapi, řešíte, jak budete bydlet, jaká bude vaše budoucnost, jestli založíte rodinu, jestli to má smysl. A na základě toho jsem se rozhodl pokračovat v této tématice těch nemovitostí a řešení tohoto problému, protože je to věc, která vás bude provázet celý život. Vy budete muset řešit, jak bydlíte, komu platíte nájem, jestli to je vaše, jestli to není vaše, nebo u koho bydlíte a tak dále. Jo. Takže proto jsem se rozhodl v tom pokračovat. První zásadní věc je, že čím dřív to začneš nebo začnete řešit, tím líp, jo, ten čas běží a je rozdíl, jestli to začneš řešit ve 20, ve 30 nebo ve 40. A ten časový rámec je důležitý v tom, že čím seš starší, tím více rizikovější seš pro banky. A pak už máš jenom určitý omezený počet let do důchodu a tudíž to ovlivňuje tu výšku té splátky, kterou ty můžeš nebo budeš splácet. Jo, tudíž ty, když si pořídíš něco ve 20, tak v 45 to můžeš mít hotový, splacený a můžeš si to ještě nějakým způsobem užít, ale když si to pořídíš ve 40, tak budeš de facto do konce života splácet a ty peníze ti můžou chybět. Jo, je to samozřejmě relativní, každý jsme úplně v jiné situaci, ale o tom ještě budu mluvit. Ale první, co je potřeba si uvědomit, že ten časový rámec, kdy do toho jdeš, je nesmírně důležitý a když to za mladýho věku budeš ignorovat a budeš si říkat, jako no, já si teďko budu užívat, nebo prostě mě to nezajímá, tak předtím neutečeš. Jo? Jednou tě to dožene, pak, že nic nemáš, a to se dostáváme k dalšímu tématu, jaký máš rodinný zázemí, kdo je členem tvý rodiny, budeš něco dědit, nebudeš něco dědit, máš sourozence, nemáš sourozence. Tohle to všechno hraje roli a samozřejmě z toho bys měl vycházet. Jo, ono, když už něco máš, tak pak to můžeš i použít na to, abys pochopitelně ručil bance, to je naprosto jasná věc. Ale je tedy důležitý, kdy začneš, a pak je taky důležitý sledovat cenu těch nemovitostí. A to už je ošemetnější, protože stejně tak jako Bitcoin, který nejspíš patrně nějaký vlastníš, tak ty nemovitosti mají, taky si můžeš najít grafy. Jo, vývoj cen nemovitostí, jak v České republice, tak v jiných zemích nebo ve světě, kde tě to zajímá. A měl bys to sledovat, měl bys si dělat přehled, fakt to není jenom o Bitcoinu a kryptoměnách, ale měl by sledovat i ostatní grafy a to je právě to, že tohle tě bude provázet celý život. Předtím nemůžeš utíct. Jo? Ty prostě buď to budeš platit nájem někomu jinému, nebo ho budeš platit de facto bance, což je menší zlo, anebo něco zdědíš po rodičích a to je samozřejmě nejlepší situace. Ale procentuálně kolik z vás, jo, to bude třeba půl na půl. Jo? Česká republika, já tomu říkám, to socialistické dědictví, spousta lidí se dostalo k nemovitostem velice dobře, v tom smyslu, že je odkoupili levně v 90. letech a opravdu z dnešního pohledu za úplně neuvěřitelně levní ceny, byť samozřejmě tenkrát jim to tak nepřišlo, ale z dnešního pohledu je to úplně absurdně levný. A tyhle ty lidi, co to udělali a často se takhle dostali i k více nemovitostem, tak samozřejmě dodnes z toho těžejí a mají ten problém zvaný bydlení vyřešený a jsou v nesmírní výhodě. Jo, to se dostávám k tomu, že opět nefér výhoda, jo. Někdo to vychytal, respektive jeho rodiče to vychytali a někdo to nevychytal, jo. Že vím, spousta lidí měla příležitost
něco levně koupit, ale prostě to neudělala. Zaváhala a jo, důsledky máme tady na dalších 20-30 let, jo, v životě těle těch lidí. Takže určitě vychází z toho, jaký jsou tvoji rodiče, jak jsou situovaný, a pak jsou situace, jestli že tvůj otec nebo tvůj děda ti pomůže s výstavbou nemovitosti, třeba barák, i tohleto klasický scénář typu, jo, kluk na vesnici už v něčem bydlej a táta mu pomůže dostavit, buď to něco dostavit dalšího, třeba na tom pozemku, nebo mu pomůže zafinancovat úplně nový barák, nebo novou nemovitost bytové jednotky. Jo, to jsou ty kluci, kteří mají kliku v tom, že to rodinný zázemí jejich je podpoří v tom, aby investovali do tohohle sektoru, což jsou nemovitosti jak do vlastního domovu, tak i třeba do jednotek, který jednoho dne budou pronajímat. Jo? Ale pak jsou kluci, který tohleto štěstí nemá a nemusí zdědit vůbec nic. A takových je samozřejmě taky hodně. Jo, ono, ještě když se vrátím k té České republice versus Západ, tak to socialistické dědictví tady, ten poměr lidí, co má vlastní bydlení, je podle mých posledních informací stále vyšší než na Západě. Jo, tudíž vlastně jsme na tom jakoby celkově líp než ty lidi na Západě, což je absurdní z toho titulu, že nám neustále říkají, jako, že jako musíme dohnat ten Západ ve všem a tohleto, což už je samozřejmě dneska nesmysl, ale tak to prostě je, že na Západě spoustu lidí na to nedosáhne. Jo, a to určitě není asi dobře z hlediska zakládání rodin a z hlediska nějakých sociálních jistot a i z hlediska svobody, protože člověk, který nevlastní svoje vlastní bydlení, tudíž nevlastní základní lidskou potřebu. Ta jeho základní lidská potřeba bydlení není naplněna. Jo, protože v momentě, kdy bydlí v nemovitosti jiného člověka, tak ten člověk, který vlastní tu nemovitost, ho svým způsobem zotročuje. Jo, nelze být 100% svobodný, když nevlastníte svoje vlastní bydlení plně. A to znamená, i když máte hypotéku, tak nominální vlastník vašeho bydlení je třeba 25, 20 let, 30 let banka. Tudíž stejně reálný vlastník je furt banka těch 30 let a vy tam můžete bydlet jenom za předpokladu, že splácíte ty splátky té hypotéky nebo úvěru. Že? Jo, takže to je ta realita a je to tak, že vlastně paradoxně ještě tady v České republice těch lidí ve vlastně bydlí víc než na tom Západě. Další věc, nereaguj na emoce v mainstreamových médiích, že nemovitosti rostou, klesají, vždycky si zobraz graf. Jo, já tady mám teďko před sebou graf nabídkové ceny bytů od roku 2005. Rostlo to do roku 2008, pak to začalo klesat, je tam oddělená Praha a Česká republika bez Prahy. Samozřejmě Praha je klasicky vejš. Ta Praha se začala oddělovat hlavně v roce 2012 a od toho roku 2012 ta Praha de facto konstantně roste až do roku 2022 a ty ostatní nemovitosti v České republice víceméně taky. Je to celkově níž, ale rostlo to až do toho roku 2022 a pak to začalo trošku padat. Takže my jsme teďko v té části, kdy to padá, takže vůbec není špatný se o to začít zajímat, jak už jsem říkal, jo, že kdy bude ten pravý okamžik nakoupit, jo. Jo, pojďme se podívat zpátky tady do toho roku 2008. Vy ideálně koukejte na ty grafy, jak říkám, neustále. Je to lepší, než sledovat zprávy z médií, že tohle se děje, dáme to děje. Prostě ten dlouhodobý graf dá mnohem větší objektivitu, co se jako děje.
Co je důležité si nakoukat, když nemáte čas, aspoň si pustit třeba film, jmenuje se to Finanční krize Inside Job z roku 2010, režisér Charles Ferguson. Když si přečtem oficiální text distributora na cenu Akademie, nominovaný režisér Charles Ferguson uvádí film Finanční krize, první film, který odhaluje šokující pravdu, jež se skrývá za ekonomickou krizí z roku 2008. Globální finanční kolaps přišel na 20 bilionů dolarů, miliony lidí připravil o práci a jejich domovy. K tomu se ještě vrátím. Pomocí rozsáhlého výzkumu a rozhovorů s významnými finančními odborníky, politiky a novináři finanční krize hledá stopy vzestupu loupeživého průmyslu a odhaluje zhoubné vztahy, které korumpovaly politiky, zákonodárce i akademiky. Jo, to, že se tohleto stalo, tak jako na základě čeho si myslíš, že se to nestane znova? Jo, jako myslíš si, že ty politici a tyhle ty spekulanti a jo, tahle ta třída lidí, že nějak jako zmoudřeli, nebo lidi prostě budou chtít vydělávat vždycky a co nejvíc. Jo? To je podstata tohohle toho systému, ve kterým žijeme. A to je další věc, že ty, když nakoupíš ty nemovitosti a seš závislý na nějaký pracovní činnosti, která ti to umožňuje financovat, tak se může stát, že o tu práci přijdeš a ty můžeš splácet třeba 15 let, 20 let, zbývá ti rok, dva nebo pět let do splacení a stejně, když přestaneš splácet, tak ta banka ti to veme a celých těch 20 let je prostě v háji. Jo, to je realita tohohle systému. Takže ono, tenhle ten film ti jako pomůže si vlastně uvědomit, v čem reálně žijeme, byť samozřejmě ta Amerika je to trošku jiný, všechno má svý, každá země a světadíl má svý specifika. My tady máme specifika toho našeho realitního trhu a zase Spojené státy mají svoje specifika a tak dále, ale ten systém je téměř identický. Jo, a další ještě filmy, který na tohle téma bys mohl slídnout, je Wall Street, peníze nikdy nespí, Wall Street, Money Never Sleeps a Sázka na nejistotu, The Big Short. Jo, pak, když se chceš do toho nějakým to trošku jako si udělat představu, co to je, nebo jak to funguje a ještě třeba si nějak to bydlení neřešil, tak se podívej, co zatím všechno stojí, jo, ty finanční toky a tohle to všechno. Protože bydlení je základní lidská potřeba, stejně jako jídlo, ošacení a tyhle ty věci. A jo, když vlastně zjistíš, jak to funguje, tak si jako uvědomí, že vlastně za tebou nikdo nestojí. Jo, že ty si to musíš vyřešit sám a to riziko tam je vždycky nějaký. Jo, ty bys třeba chtěl bydlet bez nějakého rizika, ale když nic nemáš, tak ti vlastně nezbyde nic jiného, než do toho rizika jít a prostě podstoupit to. Jo. Takže to je, jak se nějak rychle jako seznámit, v jakém systému vlastně žijeme, pomocí třeba tohohle toho filmu, to je skvělý úvod. Jo. A další věc, když se vrátíme sem do České republiky, co se děje v současné době. Jo, máme konec roku 2023, a tady ta naše vláda schvaluje nákup F-35, který celkově mají vyjít na 322 miliard korun a to je myšleno do roku 2069. Celkový náklady, to nejsou jenom náklady na ty stíhačky samotné, ale to je na infrastrukturu a veškerou vlastně podporu té americké korporace, která samozřejmě je k tomu dodaná. Jo, když si uvědomíš tohleto, tak je ti jasný, že ta současná vláda tu absolutně nezajímá, jestli bydlíš ve svým nebo nebydlíš ve svým, jestli založíš rodinu nebo nezaložíš rodinu. Jo, to je iluze. Jo, čím víc na ně budeš spoléhat a jako myslet si, že ti nějak
s něčím pomůžou, tak tím víc vlastně budeš frustrovaný a je to celý nesmysl jako věřit jim, že ti s něčím pomůžou, nebo to už je absolutní iluze. Oni tady z toho dělají de facto obdobu té Ameriky. Jo, v Lečtems už se to hodně blíží. Takže uvědom si to, že je zajímají ty jejich globalistický kšeftíky a to, jestli ty nějak budeš fungovat, je jim jedno. To s tebou nemá absolutně co dělat. Jo, takže jestli věříš v zázraky, možná se stane zázrak a ty bude úplně nová vláda, zejde z nějaká úplně nová politická strana, jejich dost těch stran, který třeba tvrdí, že by to všechno bylo jinak, ale to si spíš myslím, že bychom byli v říši snů a jelikož tenhle ten kanál je o realismu, já jsem realista, tak určitě není v tvém zájmu jako důvěřovat té jako vládě, že ti nějakým způsobem pomůže s bydlením nebo že ti vůbec někdo pomůže s bydlením. Jo? Jediný, kdo ti může pomoct, je tvoje rodina, pakliže byla tak ducha přítomná, že včas nakoupila ty nemovitosti v 90. letech a zkrátka je už měla. Jo? To socialistické dědictví jí tvý rodině spadlo do klína svým způsobem a ty z něho budeš benefitovat. Ale pakliže to štěstí nemáš, tak tě čeká tvrdá práce a čeká tě jo, desetiletí, ne jedno, ale víc desetiletí splácení a ani se nedivím, že třeba bys měl tendence předtím zavírat oči, ale to je právě cílem tohle videa tě odradit od toho, aby si zavíral oči, ale naopak, abys tu realitu plně vnímal a včas, dokud jsi mladý, dokud máš sílu měnit práci, jo, že jsi prostě dravec, že v tom systému se pohybuješ, tak aby jsi to vyřešil to vlastnictví včas. Protože ten čas jde proti tobě z toho důvodu, který jsem řekl na začátku, jo, že čím jsi starší, tím míň času máš na to splacený ty hypotéky a toho velkého úvěru. Že jo. Takže buď realista, nezavírej oči, koukej se na grafy, začni se o to zajímat, jak funguje ten trh tady s těma místníma specifikama. Samozřejmě, když chceš investovat jinde, studuj si, jak to funguje jinde, ale tak většina z vás asi chce žít tady a i kdyby tady třeba nežila nějakou dobu, tak to neznamená, že tu nemovitost tady nemůžeš mít, že jo. Takže ono, jo, jako přístup chlapa, který chce být nezávislej, tak spočívá v tom, že začne ten problém řešit, jak získat minimálně jednu nemovitost, která je tvoje, a když není jinýho zbytí, tak ji musí financovat tou hypotékou. A to je maskulinní přístup k životu, že nezavíráš oči před tou realitou, neutíkáš před tím, ale začneš to řešit včas. Jo? Protože stejně ty vždycky na konci měsíce musíš ten nájem poslat. Jo? A budeš ho posílat do kapsy někomu jinému, de facto financovat mu jeho investici, anebo to budeš posílat sám sobě. Jo. Co je jako lepší. A to jako nemluvím o tom, že budeš muset nějak fungovat v důchodu a jako představ si jednou, že jako důchodce budeš platit tržní nájem a z toho důchodu, který vlastně ani žádný nebo bude malý, jo. Jako co tě vede k tomu si myslet, že ten důchod, který jednou budeš brát, ti bude stačit na to, abys zaplatil tržní nájem. To je nesmysl, jo? To už je vidět teď a jestli si myslíš, že to bude za 15, 20, 30, 40 let lepší, tak seš idealista, ale tohle video je spíše realistický, to znamená, jak se zabezpečíš, jo? A další věc je, jestli to budeš sdílet. Jednou si něco koupíš a budeš to s někým sdílet, protože samozřejmě, když si to koupíš
s partnerkou, tak dosáhneš navíc. Že ona má třeba taky příjem, že jo? Ona má jako taky nějaký svůj zájem a jste spolu, ale otázka je, co budete dělat, když to krachne. No a když 50% všech manželství nebo partnerství krachne, no tak jako co pak z toho? Tak zase prostě několik let něco splácíš a pak to zase stejně jde jakoby vnímeč, že se to bude muset asi prodat a peníze rozdělit a vlastně si tam, kde si začal. To je ten problém a jo, ať se kolem sebe koukám, prostě není to řešený. Jo? Tyhle ty věci se nechávají volnému působení trhu, což je samozřejmě, trh je trh, ten nabídka, poptávka, ale problém je ten, že určitý skupiny obyvatelstva jsou prostě vyloučený z té možnosti získat svoje vlastní bydlení. A to je přece naprosto špatně, protože bydlení je základní lidská potřeba. A v čem vidím největší problém, že my jsme ve fázi, kdy ta střední třída si to z velké části nemůže dovolit. Ani byt, v kterém by důstojně mohla žít rodina. A to je špatně. Jo? A ta vláda, samozřejmě, že vláda jako nemůže regulovat trh, nebo jako vláda částečně může ovlivnit ceny třeba pomocí daně z přidané hodnoty nebo určitých věcí, co se týče třeba potravin, ale jako může to ovlivnit málo, protože ten trh si jde svým vlastním nějakým životem, ale ta vláda minimálně může zahájit nějakou státní výstavbu nějakých nemovitostí a nedělat tady nějaký militaristický kšeftíčky a řešit tenhle ten problém, protože tady spoustu lidí prostě nemá kde bydlet a jsou zotročovaný tím, že platí nájem někomu a ty peníze jsou pryč a ten někdo, komu platí ten nájem, tak může kdykoliv říct, no já už tu nemovitost potřebuju zpátky nebo ji chci prodat a bohužel musíme se rozloučit. Jo, tohle je špatně. A ty si musíš uvědomit, že v tomhletom režimu žijeme a nesmíš předtím zavírat oči a musíš se zkrátka starat hlavně sám o sebe. Jo, to bylo cílem tohoto videa. Že jo, neutíkat předtím a řešit to. A řešit to včas. Takže díky za pozornost a určitě si myslím, že v tomhletom tématu ještě budeme pokračovat, protože mi přišlo v těch komentářích, že vás to zajímá. Takže ještě se nezapomeňte kouknout dolů na můj Patreon.